nedá. Hej, ty jsi mě natočil? Otevřel mi námka. Nenecháme to hanbit. A ještě jak tady ke mně, prostě. Tak, se napřahuje, Marky se napřahuje. A jede. Bude ráda, tu vidím. No, tak, tentokrát to nevyšlo. No někdy příště. Nikoho jiného. Pozor, pozor, Roman Vaxi. A kde je míček? Tak pozor. To je finální dostala šance. Jo. Pozor, Marky. A ke mně, minimálně až ke mně. Já to nevím, protože bych měla být z druhé strany správně. Vlastně si to dělat. A to tam ještě nedostala. Au. To nejde. Tak z druhé strany.